Ček, jak byste řekl česky. Pořádně to hlavně. Tome, jak byste řekl česky. Ja ti dám takýgo Povítač paničko, co mě tu natočíš jako. Já nezobačím po polsku. Chyba tak, beje. Taky přepiękné Hej, miasto. víte co, jak vždycky přijedu do Biedronky, tak tam mi napíšu. Až vypne ten foťák. A jste tam vzadu. Ježišmarja, panenko Pocipenská. Vesničani v Polsku. Dvě na špoty. Jaké heslo? Jakže to je? Postel. Aha, to je Postel. Já vím. Už je ráno. Jak jste zase přišli na to, že spíme dnes? Viděli jste ho? Přišli na to, že spím. Patříš se souka na toho postaře! Pojď sem, nedělej nic nohou. Nedělej nic tou nohou. Nic to nedělej, Marciš, pojď blíž. Vypadá jak mořská pana. Pocity před vyhlášením. Jo, máš to dobré, ale Nika nejde vidět. No ty točíš. Ty točíš? No, řekněte mi, co si myslíš, Dano? Asi chytnu záchvat. Bude to těžké. Ahoj Hase, za chvíli se uvidíme s panem vlakovým inženýrem, který nám řekne, že jsme zrovna odjeli z Prahy. Za 3 minuty se budeme blížit ke Kolínu, tak děkujeme všem cestoucím, že s námi jeli a jdou a přeji pěkný zbytek. A pojď ještě anglicky. Má to někdo kapesník? Hello, Myslíš si, people. Radko, myslíš si, že postoupíme? Myslíš, že máš kapesník? Kocicky a Nemáš posinky. kapesník? Hello, International Regiojet is coming Nemáš to kapesník? Kolín. No, I haven't. Máš kapesník? It comes to Kolín, yes. And from Kolín, we will arrive into the Trinec. And in Trinec, we will exit. Nedávám nám moc velké naděje, tak Vyrobil jsem si trichtýř, kterým zatroubím vítěznou. Jak to bylo? My stejně tak začneme vyhlášením nejlepšího debatéra z našeho zlatého sálu. Měli jsme několik adeptů na toho nejlepšího debatéra, takže se omlouváme těm, kteří na to aspirovali a měli to právo získat ten certifikát, ale jak už bylo řečeno, máme jen jeden. Takže naším nejlepším debatérem je Nikola Zvrtková. Ta cyklistická trať byla o kilometr delší, nebo se ten zápas hrál o 2 minuty déle, tak to všechno mohlo dopadnout trochu jinak. U nás byl tým, bylo gymnázium, které mělo velký progres a trochu tak, dá se říct, ješitně si bereme i takovou odměnu pro nás, že to bylo i naší zásluhou, že naše rady si vzalo k srdci a opravdu se velmi zlepšilo. Přesto to na ten postup do semifinále nestačilo a my jsme se rozhodli dát možnost užít si to semifinálové debatování gymnáziu Jiřího Ordena z Kutné Hory. A gymnáziu Čajkovského Olomouce. Děkuji vám za vaše názory. Nika, pojď si. Hej, on mi to vzal a pak mi to nedá. To je moje, já si to našel. Hej, tak jdeme. Ale kde mám to? Panorama? Ano, ano. Jeva, sakra.
debilní. Debilní. Já to nabiju pevnine. Hej, já jsem si prostě myslela, že to je pravý, co fakt říkal. Hej, ale ten, co dával nám v kraji, ty slova, on byl taky strašně sympatický. Tak On byl, já vím, ale on tam Ale on byl kurva, byl právě. co si vole půpek odhaluje a Milana má jak chce, vole. Milana. Milana. Viděli jste tu babu? Přijdu, já teďka si budu dělat chytrého jednu chvíli a pak zase. Andreas mod activated. No já. No já? Vypadá Marci, že vytvář asi. Hej Marci, ty už jsi byl ale někdy namalovaný, ne? Já si tě tež pamatuju, že malovaný. Ne, není. Paní Šokou chce dobrovolně. Jo? Jo, já chci dobrovolně. Jo, oni mi to dovolili dobrovolně. Fakt, já jsem vůbec nenutila. Že jsi mi to dobrovolně dovolil? Přiznej to, Filip. Jak mrká těma očima to dovolil? Přiznej to, Filip. přiznání Filipa. A udělej je trošku, vypni, aby na YouTube pokračuje. Neumím. Chceš jít? Ne. A debatní soutěž na škole. Podívej se na sebe, jak si do tvojej reakce. No já! Tam ten klobrt si vem. Co to je? No já? To je sushi. No já? Namalím si kilo! Ne. Vidíš to tam? Ne. Jo. Namlujem si ho. Ne. Jo, pojď taky. Pojď Ne. taky, A hezký budeme to. tam vedle. Já nechci být rajda. Ale chceš, tak budeš Kleopatra, nemusíš být Rajda. Jo, no. Já mám i neutrální těm Tohle ty hajzle. Se sejít a jako a nebo prostě rozlosovat, jako přemýšlím nějak, že buď se to dá se to trošku prostě každý za sebe jako vydebatovat a s těmi vlastně každý s každým, a nebo by to šlo udělat přímo do toho objektivu. Ne! Ale tam na tu stranu to dělej, Dobré. na stranu, Ne, to šlo na ně, ale baka. Počkej, Sedejte všichni na sebe, sedejte. podívejte na jdu po králíci. Pojďte se k nám všichni podívat, jak jsou dále velíci. Marciš ulil. To je co robí? Ten Dano to vidí. Kdo? Dano to vidí. Dělej. Kdo je Dano? Ty ho nevidíš. To je Dan. To skle. Tebe už ty máš halucinaci. Jo, tak se podívejte. Já to vidím. Máš haldy, kamo. Jak budeš toho sladké jak cecík. A to je mama. Jana. Mama bude sladká. Jana je život. špíka jsou sladké. Ale paní Beata. Lidi tancují kupé černá. A ty dva. Tam ještě. Marciš, netancuj už. Ty netancuj tu. Netancuj mi tu.